Takže si ho spolu vytáhnem. To bude lahoda. No, dívejte se. Tak, zdravím prostě kamarádi u dalšího videa. Dneska se nacházíme opět v Beskydech. Tak, držte palce. Ať se nám daří, projdeme si tady ty lesy jako v předešlých videích. A uvidíme, kolik toho nazbíráme. Tady už jsem si všiml prvního hřibka. Takový bobánek. Tak si ho můžeme vytáhnout. No, tak to je super začátek. Krásný hřibek smrkový. Tak ho očistíme a popojdeme dál. Řekl, že nakouknu tady trošku. Mezi ty keříky a hele. Máme první hřibek. Krása, krása. Se tu položíme. Protože jsem tady hned viděl další nádherný hřibek. Dívejte na to. Tenhle je výstavní. Nádhera. Tenhle je fakt krásný. Koukejte. Dáme si ho sem. A ještě jsem tady někde zahlídnul. Taky super krásný. Toto ještě obkoukneme, protože jich tu může být víc. A jdou trošku hůř vidět. Pod těma keříkama. No, tak je očistíme a ještě to obhlídneme. Zahnutý tak hele. Další si tady prostě tak sedí vedle toho košíku. Čeká, až si ho vezmu. Taky krásný kousíček. No, takže si myslím, že jich tu určitě bude ještě víc, takže očistíme ještě tenhle. Ještě to a podíváme se tady trošku důkladněji, protože nejdou úplně moc dobře vidět v těch keříkách. Člověk to lehce přehlídne. Tak držte palce. Musíme pomalu pěkně a uvidíme. Fakt, že jo, hele na to. Dívejte, ten je taky naprosto nádherný. Úplně výstavní, krásný kousek. Tak si ho vyfotím a utrhnu. Vytáhnem. To bude lahoda. No, dívejte se. To je prostě nádhera tohle. Držet to v ruce, trhat, to je fakt krása. Doufám, že jich tu ještě najdeme více. Tady ještě prolízáme. A hele. Tady jsem zahlídnul další hřbek. A tady dokonce další dva vedle něho. Musím asi dostat. Tři. Tady si je všechny zkusíme. No, dívejte na ně. To jsou krásné rybky. A ten je celý červí. Dívejte na nic. Ale tyhle tři nádherné kousky, dívejte na ně. To je radost. Tak, stoupáme zase pomalu výš, jako vždy. A koukněte tady na ty dva. Ty byly už z dálky krásně vidět. První hřibek a druhý hřibek. Tak si
je vytáhnem. Ten je super, krasavec. Tak a ještě si vezmu ten druhý. Schováme podoubí. No ten je taky parádní. Tak můžeme oba očistit, hodit do košíku a pokračovat dál. Tady máme ještě další, ale tyhle tu necháme. Myslím, že dneska budeme sbírat jenom ty krásné praváčky. Určitě jich budeme mít zase dost. Koukejte, tady je taky nějaký starší. Tak jo, tak ještě upneme do košíku a pokračujeme dál. No hele, na to zase jsme popošli kousíček dál. Dejme tomu 10 metrů, ani ne. A máme tu další hříbeček. Takový menší, trošku vysušenější. Ale tady trošku výš, dívejte na to, jak si tady sedí pěkně v mechu. Ale jako jde vidět, že už jsou trošku suší, rostou krásně. Ale vůbec by nevadilo, kdyby jeden, dva dny trošku popršelo zase. Ale jinak nádhera. Takže zatím jsme asi 5 minut v lese a takové krásné úlovky, takže si myslím, že dneska to bude super jízda. Tak jdeme dál. Tak hele na to, kamarádi. Tady máme jeden větší trošku. Tak se na něj podíváme, jak na tom bude. A uvidíme. No, je sice starší, ale ožraný moc není, tak ho očistíme, řízneme a uvidíme, jestli z něho něco zbude. Tak, tady už nám pomalu začíná ten náš oblíbený křemenáčový úsek. Ale tady jsem si hnedka všiml na začátku, že nám tady roste hříbek. A ten vypadá nádherně. No, je krásný, koukejte na to. Vypadá pevně. Hele, hele se na něj. Tak ten je úplně krásný, ten je fakt nádherný. Čerstvý, pevný, mladý, zdravý. Takových doufám, že tady bude víc a že si uděláme radost zase. Se tu rozkoukáme trošku. Hlavně opatrně, jak na nic nešlápnem. Tady hned opodálu toho hřibka už nám začínají zase ty naše křemenáčky krásné. Tak si to tu opatrně projdem. Tady vidím další hnedka. Oranžovou hlavičku. Koukejte na ně. To je super pohled. Tak, zdali pak jich tady čeká víc. No, tady máme trošku větší. Ty brďo. Počkejte, co jsem viděl tam vzadu. Vytáhnem si tenhle. Tak si to pěkně naskládáme.
Koukejte se tady, kamarádi. Tady je jeden trošku větší. Ten je trošku ožraný. Ale červivý ne. A hele tady. Tady máme dalšího krasavce. Má krásnou oranžovou hlavičku. No, tady je další. No, není to nádhera? Tak si je tady dáme. Položíme si je tady vedle těch našich prvních. Tak a určitě se jdeme tady ještě podívat, protože to vypadá hodně dobře. Tady vidím jeden, jak už začíná vylízat. Tady už je zase další. To je šílené. To je fakt křemenáčová smršť dneska. Co to tady kouká? No jasně, že je to další hlavička. No, myslím, že jich tu bude určitě víc. Každopádně si půjdeme očistit to, co jsme zatím natrhali, vezmem košík. Ještě tady vidím, hele. Půjdem si procházet ten zbytek. Koukněte se na ty krasavce. Tak jo, jdem to všechno očistit, hodit do košíku a projdem si ten zbytek, protože to je fakt šílené tohle. Na takovém kousku tolik nádherných křemenáčků, dívejte se na to. Co nás čeká tady za překvapení? Tady máme křemenáčka. Koukejte tady ty hřiby. To je krása. Koukněte, kolik jich tu roste. Máme dalšího křemenáčka. No, podívejte na to. To je nádhera. Jestli jich tu nebude ještě více. Tím nevidím, takže si je očistím a koukneme se dál. Tady jsme zase hned u cesty. Ale tady vidím krásného kozáčka.
krásný mladý, takže toho si vezmem. A tady vidím trošku výš už nějaké hřibky. Tak se na to podíváme, co tu na nás čeká za nálože. Hele, tady je jeden, je druhý. No, krasavec. Co ten? Musíme ho trošku vydolovat. Tak, s pavoučkem. Tak, že si necháme tady, protože tady hned vidím hříbek. Fajn. A ještě jsem něco tady hele zahlídnul. Hele na toho prcka. Super. Tak si tady položíme těmhle dvěma. Ještě se tady porozhlídneme trošku, než to začneme čistit. Tady máme kozáček, ale ten je takový starší, tak ten to necháme. Nebo se schlí spíše. Další kozáček. Spíš mě zajímá, jestli tady ještě najdeme nějaké hřibečky. No, zatím nic nevidím, takže si ho čistíme a půjdeme dál i s košíčkem. Tak přece jenom tu něco pár kroků vedle bylo. Koukněte na to, krásný, krásný hříbek. Byl trošku zahrabaný. Ale nádhera. Paráda, fakt ten je fakt krásný, pevný, mladý. Takových tady musí být víc a budeme všichni spokojení. Tak co, jak se vám líbí dnešní video, dnešní sběr? Koukněte se zatím na to, jak to šlape pěkně. Máme tu dobrou půl hodinku a za chvilku budeme moct jet pomalu. Tak kamarádi, dívejte, další křemenáček. Košíček poloplný a to jsem ještě ani nebyl v lese zatím tady si to projít. Prostě jenom se procházím tady po tom okraji. A šílené dneska. Jde vidět, že tu nikdo pár dní nebyl, protože ty houby takhle pěkně i větší na okraji tady, to by každý vyzbíral. No, takže si projdem ten okraj celý, pak prolezem ten lesík a uvidíme, jak na tom budem s košíkem. Jsme pokročili dál po cestě a hele, tady už vidím další oranžovou hlavičku. Co je tady kousek výš. Pěkně u sebe. Tady máme krásný hříbeček. Nádhera. Dneska si to opravdu zase užívám, protože je to fakt. Co pár metrů, to máme hřibky. Tak pošli jsme dál na takovou krásnou mechovou pěšinku, přesně to mám rád. Hele, co tady na nás vykouklo. V tom mechu jak si sedí. Trošku okruselný od slimáčku, ale jinak. Nádherný, pevný hříbek. Přesně to, co mám rád. Tak snad jich tady najdem takových více. V tom mechu se člověk fakt rád prochází. Krásný lesík. Tak jdem nakouknout ještě tady. Ale na to.
to vypadá taky celkem k světu. Dneska teda tady máme větší hřiby než posledně. Očividně tu nikdo nebyl, nikdo to nevyzbíral. Tak jo, tak pokračujeme. Tak jsem se kousek posunul a hele, vyplatilo se. Tenhle je nádherný, krásný, menší. Tak zdali jich tu bude více. Tady si něco zahlídnu. Je to on. Krasaveček, buď zlatý. Já si skočím pro košík, který jsem nechal kousek vzadu a ještě si to tu projdem, protože to vypadá velice dobře. Tady jsem zahlídnul další dva hřibky. Krásné, hele na to. Tady ještě jeden vrácený. Koukněte na ně, na krasavce. No, byl jsem tady se ženou a s tetou před pár dny přesně tady si to procházeli, ale tohle... Tak kamarádi, dívejte na to, no. Budu muset vzít druhý košík, protože to, co se tady dneska děje, to jsem opravdu nečekal. Až koukneme na tenhle, ale ten už brát nebudem, ten už je tady prožraný, to vidíme. No ale tady kousíček opodál. Tady už nám to jede pěkně. No tenhle je úplně super. A tady ještě jeden menší. Taky úplně v pohodě. Taky očistíme. A asi půjdem pomalu pro druhý košík, protože dneska to vypadá na velkou parádu. Hele, jsme vyšli nahoru na louku a tady nám jedou křemenáčky. Paráda. Takže koukněte se na to. To je nádhera. Tak tímhle bych, kamarádi, zakončil dnešní video. Odnesu to k autu. Vyměním si košík. A asi se ještě vrátím a natočím ještě jedno video. Ale vydám to jako dvě videa, protože tohle bude super jízda. Tak pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, napište komentář. A mějte se krásně.